28. června velká zasedací místnost Městského úřadu Prachatice a akce, která se týkala dobrovolnictví. Před kamerou Hanka Rabenhoftová a mám takové tušení, že právě ona za to může. Je to tak? No, řekla bych, že za to může ministerstvo vnitra, které vlastně udělilo diplom Městskému úřadu v Prachaticích za firemní dobrovolnictví a zároveň dobrovolnickému centru Prachatice. My jsme na slavnostním předání nebyli, ale přivezli nám ho ze společnosti Krebul a dneska jsme si udělali takovou malou domácí slavnost, kde jsme pozvali dobrovolníky z našeho úřadu, dobrovolníky, kteří dříve na úřadu pracovali nebo tu pracují na dohody a tak také jsme přizvali přátelé ze společnosti ADRA, která tam měla také jednoho svého favorita, nejlepšího dobrovolníka za rok 2021, protože se hodnotilo období pandemie, období covidu. Vy jste krásně teď odpověděla, ale já vás přesto chytnu za slovo, protože si myslím a určitě se nepletu, že to dobrovolnictví na Městském úřadě v Prachaticích máte opět na svědomí vy. Je to několik let. Myslím si, že je to tak správně, to říkám správně. V roce 2011, kdy byl vyhlášen Evropský rok dobrovolnictví, tak jsme s dobrovolnictvím začali. Začali jsme takovými drobnými aktivitami. A od roku 2017 bylo firemní dobrovolnictví ukotveno ve směrnici našeho městského úřadu. Zaměstnanci mají možnost dobrovolnictví vykonávat i v rámci své odbornosti. To znamená, že někteří mohou třeba, když umí velmi dobře na počítači, pomoci v klubu seniorů v počítačové učebně. Ten, kdo má rád sport, může pomoci třeba seniorům při nějakém mezigeneračním sportovním setkávání. Kdo má blízko k handicapovaným, může třeba s nimi cvičit nebo jim dělat osobního asistenta, doprovod do kina a tak dále. Takže ta škála toho dobrovolnictví je obrovská a každý z našeho úřadu si může vybrat. Někdo má peníze, tak přispěje třeba v nějaké sbírce, někdo má čas, přispěje časem, někdo má chuť k nějaké kreativitě, tak může třeba vymýšlet. Měli jsme třeba kampaně a výzvy, které se týkaly třeba ušít nové oblečky na panenky, háčkovat věci pro děti, které opouští jejich rodiče už v nemocnici a tak dále. Takže my dáváme velký prostor tomu dobrovolnictví. Děláme to hlavně prostřednictvím výzev. Neděláme žádné velké agendy kolem toho, ani já to vlastně nemám v náplni práce, nicméně je to, myslím, nás všech život pomáhat, je přirozená vlastnost a jen si najít ten svůj prostor, čas a ten potom dávat někam dál. Vaše slova teď navázala na prezentaci, kterou jste právě dnes také měla, ale já se teď zeptám, byli tady zástupci, různí zástupci, vy jste jmenovala, ale určitě značnou roli v tom dobrovolnictví hraje také Krebul. Obecně prospěšná společnost. Několik slov k tomu. Já se ještě malinkým úzkem vrátím k té prezentaci. V té prezentaci nešlo jenom o to, za co jsme byli oceněni, to znamená za ten covid, ale já jsem udělala průřez 20 lety, vlastně, které na úřadu jsem a vlastně, kdy jsme se dotkli, jaké formy dobrovolnictví. Společně jsme natáčeli dokument, jak se dělá dobrovolnictví, nebo byl natočen dokument o Marii Turkové, vynikající dobrovolnici třeba v hospicu a tak dále. Ukázala jsem, kde všude vyšly články o dobrovolnictví našeho městského úřadu nebo města Prachatice. A tím, když říkám města Prachatice, nemyslím teda jenom tenhle úřad nebo tu radnici, ale myslím teda všechny občany, myslím Červený kříž, myslím Portus, myslím hospic, domov Matky Vojtěchy, ale hlavně dobrovolnické centrum, a to navážu na tu vaši další otázku, pod společností Krebul je vlastně dobrovolnické centrum Prachatice a zároveň te po 2 roky je regionální dobrovolnické centrum pro jeho český kraj a ty vlastně mají za úkol koordinovat, pojišťovat dobrovolníky, vzdělávat a což jsme také mohli vidět v prezentaci Jiřího Gabriela Kučery. My jsme to ocenění dostali společně, protože skutečně v té době pandemie to byla souhra, to bylo souznění, prostě věděli jsme, pomáhali jsme si, hledali jsme dobrovolníky na stěhování lednice, hledali jsme dobrovolníky na donášení jídla, stěhovali jsme, našli jsme dobrovolníky třeba
na doprovod, na venčení psa a tak dále. Takže z toho máme radost. Radost bychom měli, i kdyby všichni ti dobrovolníci zůstali, oni nezůstali, protože každý, jak já říkám, má to svoje téma. Někdo pomáhal v covidu, někdo pomáhá teď v době Ukrajiny, uprchlíkům z Ukrajiny, někdo by jim nikdy nepomohl, někdo pomáhal při tornádu na Moravě, na jižní Moravě, posílal peníze, někdo by žádné peníze nikdy nikam neposlal. Takže pořád říkám, je dobrovolnictví je o tom, aby jsme si dobrovolně v mysli promysleli to, co chceme dělat, to, co chceme dál, a věřte, ono se nám to jednou vrátí. Třeba nám se to vrátilo dneska v tom krásném ocenění, v diplomu, který převzal náš pan tajemník Radim Rouče, a myslím si, že může být rád, že vlastně zaměstnanci našeho úřadu pomáhají nejenom v rámci své dobré práce, ale pomáhají právě i nadstandardně, to znamená v tom dobrovolnictví. Ten název toho ocenění je dobrovolnictví, takže dobrovolně děláme tyhle ty věci pro nejen občany našeho města. Tak, já poděkuji za odpovědi na závěr. Bylo poděkováno dobrovolníkům z městského úřadu, bylo poděkováno vám, a moje poslední otázka, jak je těžké získat dobrovolníka pro dobrovolnickou činnost? Já si myslím, že to není těžké. Měli bychom jít jeden druhému příkladem, tak jak v životě, v rodině, v práci, a potom se určitě ty přátelé kolem vás nalepí, kamarádi. A když zjistí, že se to dá dělat, že to může dělat třeba i 62-letá ženská, že může zabrat za nějaké některé věci, tak se přidají, protože jim je to třeba někdy i hloupí, že oni sami to třeba nedělali. Někdo třeba to nevymyslí. Jo, já ráda ty věci vymýšlím, mám ráda nové výzvy, a vždycky říkám, holka, jdi jim příkladem a oni se k tobě přidají, a tak vznikají velké okruhy těch dobrovolníků, a za což jsem strašně ráda. Jsem ráda, že můžu dělat na úřadu. Vlastně já už mám blízko do důchodu, takže jsem ráda, že můžu ty věci předávat, že je můžu prezentovat, že je můžu medializovat, a společně určitě ještě natočíme nějaký dokument, ve kterém třeba celé to desetileté období dobrovolnictví zmapujeme. Tak jo, ještě jednou děkuji, a děkuji i za ty, kterým pomáháte. Děkuji. Děkuji taky. Vítejte, paní Lucie Kozlová, v Prachaticích na malé slavnosti v rámci předání ocenění firemního dobrovolnictví našeho městského úřadu v Prachaticích. Co vy a dobrovolnictví? Tak nevím, jestli to všichni ví, ale 12 let dobrovolničím sama, takže je to oblast, která a aktivita, která je mně blízká, nejenom mně blízká, ale i mému srdci, a jsem ráda za to, že v Jihočeském kraji máme spoustu dobrovolníků, kteří se této aktivitě věnují, ať už je to otázka šití roužek pomoci ukrajinským uprchlíkům v podobě nákupů, nebo ať je to záležitost opravdu péče a věnování se a vlastně dát do toho ten svůj volný čas. Všechny tyto dobrovolnické aktivity jsou skvělé. A mimo jiné, když už se mě na to ptáte, tak já jsem samozřejmě za to ocenění velice ráda. A vždycky říkám, že Prachatice jsou pro mě v dobrovolnictví takovým lakmusovým papírkem. A vím, že vy jste takovým bulldogem v dobrovolnictví i pro celý český, jakoby jeho český kraj. A vždycky říkám, že když něco nevím, jdu se nainspirovat do Prachatic. Děkuju. Jak podporuje jeho český kraj dobrovolnictví? My jsme spolupracovali úzce vlastně s Jihočeským dobrovolnickým centrem, které opět vlastně ta iniciativa vzešla z Prachatic od neziskové organizace Krebul, kde opravdu jsou šikovní kolegové, kteří se tomu pečlivě věnovali. Máme nějakou představu, jakým způsobem budeme pokračovat. Našli jsme tam společnou linku a já budu ráda, když se všechno to, co máme naplánováno, podaří. Tak já přeju všem klientům, kteří uslyší váš hlas na té lince dobrovolnické, na které pracujete, a samozřejmě všem dobrovolníkům a organizacím, které pracují s dobrovolníky, aby se jim pod vámi dobře dařilo. Děkuju. Také děkuju. Zdeněk Krejza, společnost Krebul, dobrovolnické centrum Prachatice. Zdenku, řekněte nám, proč jste přijal pozvání a vlastně jaká role byla na dnešní malé slavnosti vaše? Tak já jsem to pozvání přijal jako zástupce dobrovolnického centra Prachatice, které po 2 roky bylo regionálním dobrovolnickým centrem pro Jihočeský kraj, a naším takovým milým posláním dnes bylo předat 2 ocenění pro dobrovolníka jednotlivce a dobrovolnictví jako organizace. Dobrovolník jednotlivec, kdo to byl, odkud byl a za co to dostal? Máme takové
Tak to ocenění bylo vlastně za dvouletou pandemii v době covidu a to ocenění získal pan Karel Bušta z Českých Budějovic, který byl nominován dobrovolnickým centrem ADRI. A bylo to právě za ty aktivity v době covidu, kdy on jako jednotlivec zajišťoval spoustu věcí od nákupů přes konverzace a tak dále a tak dále. Je nutno podotknout, že ocenění věnovalo Ministerstvo vnitra v rámci projektu. A proč jste vybrali nebo navrhli, nebo jsme se stali součástí ocenění jako organizací, to znamená Městský úřad Prachatice a Dobrovolnické centrum Prachatice? Tak my, když jsme dávali dohromady ty nominace, tak jsme si říkali, že vlastně ta spolupráce města Prachatice nebo Městského úřadu firemního dobrovolnictví a dobrovolnického centra je taková ojedinělá v celé republice a že opravdu to propojení bylo tak úžasné, protože spousta věcí se dalo do pohybu, spousta věcí se díky tomu podařila, i vlastně zaměstnanci Městského úřadu dělali různé dílčí akce, zapojovali se různou měrou do těch možná, že pro někoho drobných věcí, ale které opravdu přinesly třeba velkou radost nebo takový dobrý pocit. Takže ta volba byla jednoznačná, spojení tedy městského úřadu, zaměstnanců úřadu a dobrovolnického centra. Já bych vám přála, aby nejenom z kraje jste měli velkou podporu, ale i z města Prachatice, aby dobrovolnické centrum fungovalo dál, my s vámi mohli spolupracovat a doufám, že už další nějaká velká krize nepřijde a že už budeme muset, anebo bychom mohli dělat jenom ty nadstandardy, které jsou také potřebné. Děkujeme. Já také moc děkuju a přeju městskému úřadu hodně renomovaných dobrovolníků v řadu teda zaměstnanců a ještě jednou gratuluji k tomuto krásnému ocenění. Vzájemně také gratulujem. Děkuji.